Kdo párky vlastenecké přikrýváš svatební ódou v posteli a slavné Iliády zpíváš ke cti Žižkově košili, ty zbratrnáš, ty zbratrnáš, ty vlastenecký Goliáš. Takhle se vysmíval buditel a vlastenec Karel Havlíček Borovský hej buditelům a rádoby vlastencům. Ovšem, v jaké posteli byl vlastně zrozen a počat český národ? V té pod Selskou Duchnou anebo v loži z nebesy? Historie CS, dobrý den. Milan Hlavačka, Václav Petrbock a Jan Randák. Dobrý den, pánové. Zásadní otázka. Jak byl počat, jak vznikl český moderní národ? No, otázka, jestli tato otázka má nějakou jednoznačnou odpověď. My se o tom bavíme, o tom procesu formování moderního českého národa z dnešní pozice z přelomu 20. 21. století, ale to vznikání národa jinak viděli ti obrozenci. Pro ně to nebyla otázka, jak bude počat. Pro ně ten národ byl, stále žil, existoval, možná spal po Bílé hoře, ale oni v podstatě probouzeli, křísili nebo obrazovali ten národ existující, čili pro ně tato otázka takhle nestála. Je to jedna z nejtěžších otázek, na který teoreticky je několik odpovědí. Aniž bych to nějak komplikoval, tak můžu říct, že jsou tu vlastně dvě hlavní nebo převažující teorie. Jedna je ta primordialistická, to znamená, ten tu národ tady byl vždycky, v podstatě se příliš nemění, ano, spal, jeho třeba trochu probudit. A druhá je ta konstruktivistická, která říká, že prostě jakékoliv etnikum nebo jakýkoliv substrát můžete vlastně probudit národnímu životu pomocí, nevím, agitace, pomocí mobility, pomocí vytváření nové ideologie a tak podobně. Takže té hledání té oné odpovědi na to většinou je někde asi mezi. Má to obrovský nuance. Když třeba jenom dám k dobru jednu, třeba Benedikta Andersona, který tvrdí, že jestliže k národu, aby vznikl, stačí 3 záležitosti. Nevyhnutelnost, k tomu tam můžete dát kapitalismus a technologie. No to zní jako, to je šílený obrat, ale když si to trochu rozebereme, tak ono na tom je něco je. Musíte mít k dispozici samozřejmě ten nějaký substrát, tu etnicitu, nebo ať se to nazývá jakkoliv, nevyhnutelnost, to znamená, ono to tady je, to je to nevyhnutelné, hovoří to jazykem, pak k tomu přidáte tu další komponentu, to znamená, že z toho vernakulárního jazyka, toho lidového, uděláte pomocí gramatiky, uděláte spisovný jazyk a pomocí toho spisovného jazyka začnete šířit knihama tuto vlastně jejich dějiny, jejich ideologie, jejich mýty a vlastně oni se v tom najdou. Takže nakonec můžete to vysvětlovat i takhle, v podstatě konstruktivisticky. Vy jste student? Ano, František Věk. Ach, jako vždycky, že před vagacemi bývají peníze dražší. Ano. Dovolí, abych se podíval, pane studente? A nebo snad trvají na tom, aby to koupila česká expedice? Ne, to netrvám, ale to jsou českobratrské knihy. Komenský, Třenovského zpěvníka. Ale o to nemají strach, páter Vrba není nikterak zaslepený. Českých knih si váží, byť byli jakékoliv. Ale to jsou opravdu vzácné tisky. Arcit jako služební církve bych se jich měl chránit. Ale jako dobrý Čech jim musím říct jedno, pane studente. Neprodávaj to. Jsou to vzácnosti. Řada teoretiků národní hnutí, nacionalismu a tak hovoří o tom, že k tomu, řekněme,
probouzení, abych použil slov, které tady zazněly, toho národa, oživování národního vědomí a sebeuvědomování, sebereflexe toho národního vědomí dochází v časech společenských zlomů, převratů, nejistot, kdy všechny dosavadní společenské, kulturní, sociální vazby jsou zpochybňovány a lidé hledají pomocí socializace zase kulturní i, řekněme, společenské novou identitu. A tu mimo jiné nabízí se alternativ několik, tu mimo jiné také nachází v onom vlivném proudu, řekněme, toho národního sebeuvědomování, národního vědomí, které nenáhodou v českých zemích se tradičně datuje do konce 18. století, do začátku 19. století, do doby josefínských reforem, Velké francouzské revoluce a napoleonských válek. No, on je právě otázkou, jako kde, jak a kde byl ten český národ počat. Můžeme říct, možná byl počat už někde v Paříži, možná ve Vídni. Někdo by řekl, je to nějaký výsledek nějakého tlaku josefínského centralismu a tlaku, který směřoval vůči českým zemím, proto ta česká zemská šlechta začala mít zájem o tu zemskou historii a odsud postupně nějak se dostaneme nějakým zřetězením až právě k těm českým vlastencům. Nebo můžeme říkat, no ono to v podstatě ty prakořeny už má někde v té Francii, když ne v té francouzské revoluci, tak minimálně v těch protinapoleonských bojích, které vlastně mobilizovaly německé národní hnutí, ale s německým národním hnutím měli za svých studií zkušenost čeští nebo slovanští studenti, kteří pak vlastně ten zážitek přenášeli sem na tu českou půdu, do toho českého prostředí a podobně mohlo vznikat i to české národní hnutí i vlastně z popudů takto zahraničních, mezinárodních. Zřejmě moderní národy vznikají v souvislosti s osvícenstvím. Osvícenství, které hledá vlastně vysvětlení samo v sobě, už v podstatě nevzlíží, je to také důsledek sekularizace, nevzlíží jaksi k Bohu, k prozřetelnosti a zjišťuje, že věci, a když zkoumá sama sebe, že věci se mění pomalu a vy je můžete vlastně registrovat v momentě toho, když se vám začne měnit třeba paměť z toho nebo ten substrát, na který se díváte. A to znamená, že pokud začnete vlastně zkoumat sami sebe, svoji minulost, přítomnost a vlastně si položíte i otázku, kam směřujete a co chcete. A jestliže se ještě takto začne ten sám substrát probouzet, pod vlivem osvícených myšlenek a tak dále, ale i v důsledku tlaku centralizačního, to znamená, že vy máte pocit třeba, že zhynete nebo že se zahubíte a máte strach vlastně o svoji existenci, jak se začnete mobilizovat. A do tohoto momentu, když se vám zjeví nějaký prorok, filozof, v tuto chvíli třeba Johann Herder, a řekne vám tu krásnou budoucnost, on vám vylíčí, jo, takže v tomto momentě při souhře všech těchto náhod vlastně můžete říct, a tady vzniká někde počátek moderního národa. Spor o smysl českých dějin je vlastně pokus odpovědět specifickým způsobem na to, čemu se říkalo česká otázka. Česká otázka byl idiom, kterým se označovala celá řada problémů spjatých s českou politikou, s veřejným životem a s českou kulturou. A v zásadě ten obsah české otázky je možné shrnout, do jaké míry mají Češi právo na samostatnou existenci, do jaké míry mají právo na samostatný stát a do jaké míry má česká kultura nějakou svoji zvláštní hodnotu. Tady tento problém chtěl vyřešit Masaryk tím, že napsal a v březnu 1895 vydal stejnojmennou knihu, která se jmenuje Česká otázka a vlastně chtěl vytvořit nové základy české politiky tím, že najde její nové filozofické zdůvodnění. A to nové filozofické zdůvodnění našel přihlášením se k tradicím české reformace a ke kontinuitě českých dějin. Česká reformace, to znamená myslitele jako Hus, Chelčický,
Komenský a další formulovali humanistický ideál národního života a tady na ten humanistický ideál národního života navazoval Dobrovský, Palacký, Havlíček a celé národní obrození. Ten problém asi byl v tom, že ta kontinuita těch českých dějin nebyla tak samozřejmá, jak Masaryk předpokládal a už slavisté v té Masarykově době tady tu Masarykovu tezi té velké kontinuity zpochybňovali a poukazovali na to, že k národnímu obrození došlo i u těch slovanských národů, který neměli reformační minulost, třeba u Poláků nebo u Srbů, a že tudíž ta reformační idea humanity není pro národní obrození nutná nebo bezpodmínečná. Ten problém humanity vlastně vnesl do toho českého myšlení německý filozof Herder, který se považuje za zakladatele moderních nacionalismů. Herder byl právě tím člověkem, který považoval tu ideu humanity za takový všeobecně spojující lidský ideál a který naznačoval, že slovanské národy mají tady k tomuto ideálu blízko. Do českého prostředí to z Herdera potom přenesl Jan Kolár a z Kolára to převzal Masaryk. Ta iniciační role Herderovy filozofie nebo té kapitoly, která se věnuje národům, je důležitá z toho důvodu, že on vlastně se nám dopouští už kritiky toho osvíceného konceptu vzdělávání celého lidství a k svůj pozornost koncentruje vlastně k národu. Že ten substrátem potom je i národ, který je třeba vzdělávat. A v tom už je vlastně obsaženo ještě něco jiného. V tom už je vlastně obsažen dopředu, on předpokládá rozklad stavovské společnosti. To znamená, že jestliže takovýto koncept vznikne, jsou to zcela jasně jedinci, kteří jsou rovnoprávní a rovnocenní. Čili se stavovská společnost mění nacionální. V podstatě nacionální, nebo chcete-li liberální, nebo občanskou spíše řečeno. Občanskou. Čili to předpokládá to. A tohle, když jak si objevili tento směr, on to napsal 91, 1804 je to v překladu tady, no to vypuklo obrovské nadšení. Jo, vlastně tady najednou někdo vám tak trochu předloží teorii, která vás vám konvenuje, která je vám přátelská, na kterou můžete odkazovat, hele, velký filozof, osvícenec, a Němec. Je třeba si uvědomit, že oproti, já nevím, třeba polskému politickému národu nebo polské společnosti maďarské, tak ta česká národní společnost formující se, tak to byla společnost vlastně bez české, nacionálně české nebo národně české vlastně šlechty. Tohle to právě je třeba taky připomenout. Čili do jisté míry společnost tedy občanská, nebo někdo by řekl plebejská. Tak říkal Patočka, plebejská. První polovině 19. století byla ta idea národa, existence národa, národní vědomí něčím novým, cizím, abstraktním. A aby byla tato nová myšlenka srozumitelná, musela promlouvat na obyvatelstvo srozumitelným jazykem, srozumitelným kódem, srozumitelnými symboly. A proto všichni ti, co šířili národní vědomí české na Moravě, pracovali s tradičními moravskými symboly. Krásně je to vidět právě na příkladu toho cyrometodějství. Cyril a Metoděj, Velkomoravská knížata, Velkomoravská říše, společný státní útvar Čechů a Moravanů, jak se domnívali. To všechno přispívalo k tomu, že prostřednictvím moravských symbolů lidé přijímali českou národní ideu. Samozřejmě později, hlouběji v 19. století od 60. 70. let začaly se jevit jako atraktivnější symboly ty symboly, které přicházely z Čech. Národní divadlo, husitství, Jan Hus, Jan Žižka a ty tradiční moravské zemské symboly poněkud ustupovaly. A to byl signál toho, že vlastně ta idea českého národního vědomí začíná trošku zastěňovat nebo doplňovat ten tradiční moravský zemský patriotismus. Zpočátku tento proces spočíval na aktivitě jednotlivců. Upozornil bych aspoň na 4. Je signifikantní, že 3 z nich pocházeli z Čech. Byl to František Cyril Kampelík, který přišel na Moravu jako student bohosloví. Poté to byl František Matouš Klácel, který také přišel z Čech a působil na Brněnském filozofickém ústavu. A také Alois Vojtěch Šembera, který působil v Olomouci na takzvané šlechtické akademii.
Tím čtvrtým velice významným šířitelem českého národního vědomí se stal František Sušil. Byl to kněz, byl to Moravan a dokládá to, že v jednotlivých zemích se to národní hnutí šířilo vlastně tak, že se ty myšlenky českého národního hnutí adaptovaly na podmínky konkrétních zemí, krajů, měst, obcí. A právě František Sušil dokázal vytvořit jakousi syntézu českého národního vědomí, moravského zemského vlastenectví, slovanství, ale také katolictví. Byla to takzvaná cyrilometodějská idea a prostřednictvím těchto ideí aplikovaných, zprostředkovaných pro moravské poměry, bylo to jeho šíření národního vědomí velice úspěšné. Vy jste mluvil o těch mýtech, pane profesore. Čili sehrálo roli ve vzniku českého národa, sehrály roli ony rukopisy. Já tady dokonce ten královédvorský mám. To je hezký čtení. No, ty mýty samozřejmě sehrály roli, je to klasické, ten národ pro to vlastně to obrození, pro to formování potřebuje mít nějaké objektivní doklady své existence a to je historie. A to se ale netýkalo jenom české společnosti a netýká se to jenom české společnosti doby obrození. Jo, uvědomme si, jakou roli historie hrála pro období druhé poloviny 19. století, pro období první republiky, neustále se odvolávat na tu minulost, na ty předky. Čili ty rukopisy sehrály ohromnou roli při tom uvědomování si teda, kým jsme, kdo jsme, kým jsme byli, kým jsme, ale kým také budeme. Tam zase v tom podtextu zaznívá, pokud takhle vyrukujete s takovouhle nádhernou, to není mytologie, to bylo věřeno, že to je teda jaksi pravá historie, ono se to vyrovnává Němcům a Macphersonovi a tak dále. U toho Macphersona je zajímavé, my si řekneme, česká povaha řekne, no jo, naše národní uvědomění vychází z podvrhu a co si budeme povídat, skotské teda ještě z většího zpěvy o Sianovi. Celé to vlastně spěje k tomu, že oni vám vlastně mají dokázat, že vy jste historický národ. To znamená, historický národ je ten, který už tu byl, měl dokonce svoji státnost. O té státnosti jsou tady spousta spisů. A teď se vlastně de facto vracíme k tomu, co tu bylo. To je silný argumentační prostředek pro současníky, pro přátele, nepřející a podobně. A pak je tam hrozně zajímavé to načasování. Já si myslím, že ty rukopisy přišly přesně v pravý čas. To je podle zase Hrochovy teorie, to je ta fáze, kde to přechází z jedné do druhé, do té agitační fáze by to mělo přejít. A to je ještě čas, kdy ten proces národotvorný může být zvratný. To znamená, může být zvrácen zpátky, ale tím, že přišly ty rukopisy, de facto, oni přispěli k tomu, že to je proces nevratný. Už to nikdy nemůže vrátit zpátky. Lze tam najít nějaké rozdělení na dvě fáze, na tu první uvědomovací a druhou, řekněme, etablující se? No to je právě s čím přišel profesor Hroch a co je, řekněme, evropsky světově uznávaný. On to rozděluje na 3 fáze. Na tu fázi, řekněme, vědeckého zkoumání o národě, jeho literatuře, jazyku, historii. Tu tak časuje někdy k tomu roku 1810, 20. Je to povlovné, někdo, možná třeba ty Jungmannovy vystoupení a jeho spisy, které už tu identitu nacionální jasně definují jinak. Pak tam má to období agitační, kdy najednou kromě z té pár hrstky těch obrozenců už je tu opravdu celá elita, která se tímto ještě se tím neživí. Jo? Je to jakoby činnost mimo vlastní zaměstnání. A pak po roce 1830, zřejmě v souvislosti s úspěchem Matice české, je to fáze toho masového procesu, kdy už se toho chytají všechny vrstvy ve všech vrstvách té společnosti české, nebo která si bude Česem, to je zase zajímavý z toho německého pohledu, oni neví, jak to mají nazývat. Jo. To jsou Böhmen a náhle se tam objeví Die Tschechen, nebo Die Ultratschechen. Jo. Národní vědomí se formovalo odlišně u česky mluvících obyvatel Moravy a u německy mluvících obyvatel. Byly tady 2 zásadní rozdíly. Ten první spočíval v tom, že to české národní vědomí jako by se teprve konstituovalo, vytvářelo, muselo se pěstovat. Národní vědomí německého obyvatelstva bylo jaksi už samozřejmé. Skládal se ze 2 složek. Z jakéhosi vědomí etnické a kulturní příslušnosti k velkému celku německého národa
A ta druhá komponenta byla taky důležitá. Byl to velice silný rakouský státní patriotismus. A tyto dvě komponenty se navzájem doplňovaly. Takže moravští Němci byli zároveň Němci i Rakušany. Byli to rakouští patrioti, ale byli si vědomi, že kulturně a etnicky jsou Němci. U Moravanů vlastně to rakušanství nebylo tak silné. Samozřejmě najdeme tam nějaké projevy rakouského patriotismu, ale ten postupně slábl ve prospěch toho uvědomování si sounáležitosti Čech a Moravy. A to bylo velice důležité pro úspěch toho českého národního hnutí na Moravě. A dvě největší politické strany, které byly mluvčími těch dvou národních táborů, byla to Česká národní strana na Moravě a Německá liberální strana na Moravě, jejíž názvy se v průběhu toho druhé poloviny 19. století měnily, byly hlavními mluvčími. Češi inklinovali k Praze, když to řeknu zjednodušeně, a moravští Němci inklinovali k Vídni. Tady zaznělo to, že Němci koukali trošičku vyděšeně, co se to tady odehrává, ale já bych se chtěl zeptat obráceně. To české uvědomování vznikalo, anebo vytvářelo se proti němectví, anebo z němectví čerpalo? Nacionální identita se nejlépe vytváří, jestliže vytvoříte figuru nepřítele. A když se podíváme, kdo vlastně ten nepřítel byl, a můžeme to vzít od poloviny 18. století, tak to vlastně Němci nejsou. Tak to není nazváno. Nepřítel chodil ze severu, z Pruska. No po celou druhou půlku 18. století to byl Rus. Když čtete třeba Puchmayera a podobně, on vám neřekne, že brojím proti Němcům. To neřekne. On napíše proti Nečechům. Ale tady prosím v Libušině soudě už je o Němcích. Ano, ale to už je jaksi 1817, 1818. Takže a ještě, kdybych teda přidal ještě Bolzána, tu jeho známou exhortu, kde on teda opravdu ten konflikt už cítí, jo, a nechce vzpomínat na ty neblahé doby, co myslí tím josefinismus, ztráta češtiny, že jo, vypuzení ze škol, kostelů a z úřadu, tak to říká jasně od těch dob ty dva, neříká si národy, dva spolu vlastně nechtějí mít nic společného. A ještě tam jeden hrozně důležitý moment, který historici rádi připomínají, v momentě, kdy do těchto sporů, řekněme, ještě takový protonacionální, vpadne, řekněme, nebo otázka sociálního postavení, je to ten moment, kdy kdo teda se cítí být slabší, začne to spojovat svůj příslušnost k etnicitě i, řekněme, s něčím, jako je sociální inferiorita. Projeví se to v momentě, když jsou třeba konkurzy na zajímavá místa, to můžou být lékařská a úřednická, a najednou se tam potká vlastně Čech a Němec a jsou stejně kvalitní, umějí oba dva jazyky a ten Čech prohraje. V tom momentě už to má jinou dimenzi. S tím česko-německým stýkáním, potýkáním, to je v podstatě jedna z takových těch opravdu os těch moderních českých dějin. A tady já jsem se chtěl vrátit ještě v této souvislosti k záležitosti té historie. To, co tady zaznělo, ta historie, která vám říká nejen kým jste a dává vám nějaké historické oprávnění, ale ta vám taky říká, nebo nám v vozovkách nám taky říká, respektive těm obrozenským předkům říkala, vy jste tady byli dřív, to je vaše zem a ti Němci, ti kolonisté jsou jen ti později příchozí, kteří možná zapomněli ale na ten svůj původní statut toho hosta v této zemi. To je jako také důležité jako tohleto připomenout a to stýkání nebo to vyvíjení české kultury ve vztahu, nebo v nějakém konfliktu nebo ve vztahu, já bych řekl, že prostě nelze jednoznačně říct, bylo to prostě jako Němcům na truc, nebo bylo to prostě v nějakém kontrastu. Hovořil jste o tom, že se hodláte etablovat v Praze. Ano, to bych tu chtěl. Proč bych třeba já měl do smrti používat služeb karolínského špeditéra Jeruzaléma, Němci jako poleno a k tomu Žida? Proč by neměl být v Praze český špeditér? Ano, však já jednou tatínka přemluvím. Zrušíme formánství a přestěhuju se do Prahy. A tady založím moderní špeditérskou firmu. Českou. Výborně.
Velká část lidí, kteří vědecky pracovali, kteří uznávali výsledky německé vědy a kteří vlastně jistě, že klasifikovali i podle těch zásad, kde se hovoří pozitivně, kde se hovoří negativně o Slovanech a tak dále. Konec konců Kolárovi přímětky ke Slávě dceři nejsou ničem jiném než taková velmi svérázná kategorizace, kdo je s námi a kdo je proti nám a kdo si zaslouží být v očistci, v pekle, v nebi a tak dále. Ale samozřejmě tady hovoříme o básnickém textu, který samozřejmě přestával být vnímán jenom jako text básnický, to je jiná kapitola, ale mluvíme-li třeba o těch úspěších a inspiraci německé vědy, tak tady samozřejmě můžeme mluvit jak o historiografii, tak o filologii, kde vlastně česká vzdělanecká elita tyto věci přijímala, akceptovala a řekněme i nějakým čím dál tím větším vlastně svým tvůrčím přínosem i nějak dále rozvíjela. Já bych ještě připomněl jeden velmi, myslím, dobrý bon mot, a sice zakladatele české moderní historie Jaroslava Gola, který řekl, že germanizace částečná zabránila germanizaci úplné. A to měl na mysli Gol právě události po bitvě na Bílé hoře, kdy chtěl tímto mimo jiné také zmínit, že právě události, které vlastně po Bílé hoře se nastartovaly, mimo jiné také i zánik elit a tak, českojazyčných elit v tom šlechtickém prostředí, mimo jiné teda odchodem těch vzdělaných elit do exilu. Tam je důležité vlastně taky trochu sdělit, že tím, kdo byli nespokojení, byli vlastně ti Češi nebo ty budoucí Češi. A zpočátku řekněme to německojazyčné, německo-rakouské etnikum žijící tady a většinou ve městě, nebo to vlastně ten spor nechápali. Jako proč by měli být, jako oni byli spokojení se vším a co vlastně ty Češi chtějí vlastně v tomto. Jo. Začnou to trochu chápat později, to je až konec 30. a 40. leta, kdy se zvedá mladoněmecké hnutí, které jasně stanovuje sjednocení Německa. Ale v jakém prostoru? Že? Sjednocení Německa v rámci minulé svaté říše římské, národa německého nebo německého spolku. Samozřejmě s českými zeměmi. Jo. A v tom momentě oni nechápou, proč tady už je teda nějaká elita, která s tím zásadně nesouhlasí. A ještě jeden moment je tam důležitý, co vlastně provedl Palacký, kromě toho té téze stýkání, potýkání. Podle mě ta jeho největší role v tomto konfliktu, nebo jak to nazveme, spočívá v tom, že on vám vlastně vyjmul ty takzvané české dějiny z říšských dějin a učinil z nich autonomní master narrativ, vyprávění. To vyvolalo obrovské zděšení, protože on to jednou šel přečítat, co vlastně, a tam přišli i ty němečtí kolegové a profesoři z Univerzity Pražské. A to vyvolalo zděšení. Co to je vlastně za dějiny? A kde jsme my, kde je naše místo, když on nás vytrhl z tohohle konceptu? Čili vlastně jde vytvořit koncept autonomních českých dějin. A pak je hrozně důležité, to je vědecká nějaká záležitost, to tomu rozumí, dejme tomu pár lidí. A pak se najde obrovský houf vlastně vypravěčů nebo převypravěčů tohohle konceptu, ti později chocholouškové, toužimští, kteří to pošlou do lidí. A to je hrozně důležité, že se to stane jaksi konceptem a master narrativem a vyprávěním rodiny a dokonce i školy. A v momentě, kdy v tomto vychováte další generaci, tak tato generace o tom už nepochybuje, že to bylo třeba jinak. Jo. A ještě se tam stane jeden moment, a to už jsme o trochu dál, to už jsme v druhé třetině 19. století, kromě té beletrizace vlastně té historie, toho nového národního příběhu, který vám vlastně vytvořil Palacký a převyprávěli tito další následovníci, tak je hrozně důležitý moment vizualizace. To znamená, že vám ty dějiny někdo namaluje. Vám toho Žižku namaluje s tím zalepeným okem na koni. Jo. A to je to, že tyto dějiny mají třetí rozměr. A tohle všecko přijde do rodiny, do škol, včetně rukopisu a podobně. A začne existovat národ a jeho mýty a říkám, rodinná výchova. A do toho přijde muž, který se jmenuje Gordon Shower. No, to je... To je člověk, na kterého se naše společenství téměř zapomnělo, což si myslím, že je chyba, protože znamenal v českém intelektuálním diskursu o českství
Hodně. Hubert Gordon Schauer je tedy velice zajímavá postava té české kulturní scény v 80. a 90. letech předminulého století. Pochází z Litomyšle, vyrůstal ve Vídni a vedle Masaryka a taky FX Schaldy a Keitzla, které jsem už zmiňoval, patří takovým jako evropský nejorientovanějším tehdejším publicistům. Schauer vstoupil do tady toho povědomí svým esejem z prvního čísla Času z roku 1886, který se jmenoval Naše dvě otázky. A ty naše dvě otázky podle Schauera zní, jaký je úkol našeho národa a jaká je naše národní existence. Ta první otázka, jaký je úkol našeho národa, do značné míry předjímal to Masarykovo řešení a celou tu diskuzi. Schauer ovšem reagoval na něco jiného než Masaryk. Schauer v té eseji reagoval na dobovou představu práva národu na emancipaci. To byla myšlenka, kterou rozvíjel zejména italský myslitel Giuseppe Mazzini, který zdůrazňoval, že pouze ty národy mají právo na samostatnou existenci, které, řekněme, do toho evropského koncertu kultury přispěly vlastní melodii. To znamená, který mají vlastní kulturu, která může oslovovat jiné evropské národy. Národy bez jazyka a bez kultury vlastně nemají nárok na emancipaci. A proto ta otázka, jaký je úkol našeho národa, kterou si ten Schauer kladl, byla zaměřena na to, do jaké míry my jsme nějakým kulturním národem, který produkuje kulturní produkty, které mohou být zajímavé a které jsou důležité. A jestli vůbec existuje tady v té naší kulturní a umělecké produkci něco, co by ji charakterizovalo jako českou. A to, co je česká kultura, to, co je česká literatura, vlastně se dá podle Schauera odvodit pouze z toho, že existuje něco, co je společné, že existuje nějaký společný úkol. Ta druhá otázka se týká úrovně naší existence a úrovně naší přítomnosti. Schauer vlastně kritizuje literaturu své doby jako nedostatečnou, jako tezovitou a frázovitou, která jenom opakuje takové ty staré patetické duté fráze, ale která vlastně není schopná ten český národní život žádným způsobem tematizovat a nebo dokonce rozporovat a ukazovat. Je důležité, že vlastně to pozadí tady té slavné Schauerovy eseje bylo literárně kritické. Schauerovi šlo v prvním řadě o povahu a úroveň české kultury a teprve ze zjištění, že teda ta kultura a ta literatura není nějak příliš zajímavá, tak vyvozoval další otázku a ta provokovala. A ta otázka, která není tak silně formulovaná, jako ji řeknu teďka, vlastně zněla. Mělo to vůbec smysl chtít být vlastním národem, když nejsme schopni vytvořit žádné umělecké dílo, které by bylo zajímavé pro Rusy nebo pro Angličany? Schauer dobře znal ruskou literaturu, znal dobře anglickou literaturu, ale i francouzskou a německou a vlastně srovnával českou literární produkci tady s tou literární produkcí velkých národů a zdálo se mu, že teda ta česká kulturní produkce je bezvýznamná. Samozřejmě to vzbudilo velký furore, všichni Schauera napadali, zajímavé na tom je, ale že česká publicistika, když to vyšlo, si myslel, že autorem je Masaryk, takže za autora té eseje se považoval Masaryk. Eliška Krásnohorská dokonce Masaryka v té souvislosti nazvala filozofem národní sebevraždy a Masarykovi dalo dost práce, aby se od Schauera distancoval. Je ovšem asi pravda, že Masaryk si myslel něco podobného jako Schauer, pouze, že nebyl ochoten nebo nechtěl riskovat to formulovat na veřejnosti. Schauer sám byl opravdu nadaný, byl zajímavý, měl velký přehled,
po evropské kultuře, ale zemřel neuvěřitelně mladý, vlastně jako 24letý člověk. Zanechal za sebou, řekněme, nějaké 800stránkové dílo. Všechno, bych řekl, z toho stojí za nové přečtení, protože je to invenční a je to dost provokativní. A byl to člověk, který viděl tu českou společnost a českou kulturu na konci 19. století dost kritickým pohledem. On si mimo jiné také posteskl, že stávající vlastně politická reprezentace, cituji, nesahá dále než od případu k případu a žijeme den ze dne, a on sám, velký moralista, právě se domníval, že jistou tu oprávněnost našeho tázání se po tom úkolu a směřování právě může mimo jiné také klást kvůli tomu, že tady máme jisté mravní poselství. To je otázka, ale podle mého soudu tady jsme už vlastně na konci toho 19. století, kdy v podstatě, když to řeknu velmi zjednodušeně, ta česká společnost národní si tyto otázky může už dovolit. Zpochybňování sebe sama. Už je etablovaná, už je silná. V nějakých ohledech ano, může si dovolit vlastně přijít o to historické haraburdí, o ty rukopisy. Může si klást tyto otázky, byť samozřejmě vyvolávají, jako ty otázky vyvolaly ostré reakce, ale prostě už si je klade. To považuji jako za důležitý. Já bych se ještě vrátil k jedné postavě, která jaksi v největším obrazování dokázala to vlastenectví trošičku schodit a vysmát se mu, to byl Karel Havlíček Borovský. Jako. O němž se nedalo pochybovat, že byl Čechem jak poleno, ale dokázal si z toho dělat legraci. On z koho si dělá legraci? On si dělá legraci z takových těch hejslovanů, z toho vlastencování, ale pořád si myslím, že ten Havlíček má ideál opravdu nějakého toho českého národního hnutí, toho pracovitého, aktivního. Já nejsem Slovan, já jsem Čech, že jo? Ano, on to říkal. Přesně tak, jako zbavit se nějakých fangliček a podpůrných berliček a opravdu a teď možná to řeknu nešťastně, ale brát to české národní hnutí už kriticky, vážně a uvědoměle. On si ostatně dovolával toho, že nejlepší vláda je ta, která se stará o školství. Takže to... Ale, pánové, nemáte pocit, že toho hejslovanství tam bylo občas mnoho? Nemám tenhle pocit. Ono se to využívalo velmi pragmaticky. Když to bylo zapotřebí, když nebylo východisko jiné, když třeba dojde k dualismu, k rozdělení říše, oni nemají jiné prostředky se dovolat, jejich argumentace, včetně argumentace Palackého, není oslyšena, tak hledají zastání v zahraničí. Hledají zastání ve Francii, třeba Rieger se sebere a když odváží dceru do penzionátu, tak si do Německa, tak si prodlouží tu cestu až do Paříže a předloží tam memorandum o české otázce. On netuší, že oni to dají Rakušanům a doma to bude malér. A nebo odjíždějí na Rus, využívají třeba etnografické výstavy a snaží se teda domoci se jakési, v podstatě oni se snaží tu českou otázku internacionalizovat. Protože když třeba Jan Palacký píše z Mnichova při studii, teď o nás tady nikdo nic neví. Jo, dělejte s tím něco. Takže to je snaha tu otázku internacionalizovat, dát ji do nějakých větších souvislostí, protože spousta, jak si zase německých intelektuálů jasně tvrdila, já neznám žádnou českou otázku. Podle to vlastně ten zájem o vlastně český zájem o to, aby na mezinárodním fóru se nějakým způsobem prezentoval, tak samozřejmě i souvisí s tím, že počátkem 40. let 19. století, kdy se vlastně už zatím v novinovém prostředí v publicistice objevuje vlastně ta otázka, tak je příznačné, že české národní hnutí bývá někdy německou publicistikou vnímáno jako prostředí panslavistické a to je právě docela takové velmi ostré obvinění, které nediferencovalo samozřejmě
národně uvědomovací proces, řekněme, českojazyčných Čechů, Slovanů uprostřed Rakouské říše, a ona to nebyla jenom akademická otázka, jak později ukázala samozřejmě revoluce 1848, kdy obvinění z panslavismu vlastně ze strany německého národního hnutí znamenalo samozřejmě vlastně potenciální válečný konflikt s Ruskem, že? Kdy tedy se stal ten národ národem? Kdy to skončilo, tento proces? V momentě, kdy se rozdělili na Čechy a mladočechy a staročechy, kdy začala politika? To je, jaká si stanovíte kritéria? Jestliže si stanovíte kritérium třeba, že tento národ musí mít všechny standardní prvky evropského nebo západoevropského národa, tak tam v tom momentě vám vystává, že musí být vzdělán od kolébky do vysoké školy ve svém vlastním jazyku. Že musí si rozhodovat o svém osudu. To znamená, že musí mít v rukou samosprávu a svoji politickou správu. Nebo jinými slovy, stačí vám třeba, že má svoji politickou strukturu své politické elity. A nebo k tomu můžete dodat, a pokaždý vám vyjde jiné datum, jo, přibližně. Jo. Jestliže mluvíme o tom, že teda v podstatě je to národ bez svého státu, ale nicméně je naprosto hotovej, no tak to samozřejmě je konec 19. století. To už je jedno, jestli to dáte k rozdělení Karlo Ferdinandovy univerzity nebo roztříštění politického spektra českého, německého. A když si tam dáte tu metu, což teda je ta nejvyšší, že národ vytvoří svůj vlastní stát, no tak samozřejmě se vám to posune k roku 18. A dokonce pak tam máte další metu, že může kolonizovat další území, z Horní Úhry a podobně a tak dále. Tak jako klasická zase učebnicový příběh. Národ je obrozen ve chvíli svého prvního politického vystoupení a už jsme v roce 1848. Opravdu, jaká stanovíte kritéria, takový dostanete termín, takové dostanete datum? Ten proces takzvaného národního obrození na Moravě probíhal v delším časovém období než v Čechách. K dovršení celého procesu národního obrození na Moravě dochází někdy až v 80. 90. letech, kdy proniká až do těch nejzdaších koutů Moravy, nejchudších, zejména na Slovácko a na Valašsko. Myslím, že až teprve v těch 90., snad i v 80. letech se dá hovořit o tom, že většina česky mluvícího obyvatelstva Moravy se stotožnila s myšlenkou, že jsou členy nebo příslušníky českého národa. A to je vlastně ten symbolický i faktický vrchol národního obrození. Že lidé si uvědomují, že jsou příslušníky nějakého národa a že to pro ně znamená nejdůležitější formu identifikace s nějakým sociálním celkem. Důležitější, než jsou ostatní. Třeba přináležitost církvi, nebo přináležitost k zemi, nebo přináležitost státu. Ta přináležitost, nebo to vědomí, že jsou členy, příslušníky českého národa, se stala pro většinu z nich tou nejdůležitější takzvanou sociální identifikací. Kdo se tedy zasloužil o český národ? Která sociální vrstva? Učenci, pracující, šlechtici, kněží? Každý, ale svým dílem. Ten obdivovaný selský lid vám opravdu tu řeč zachoval. Ať chcete nebo nechcete, těch 5 milionů cirka obyvatel korunních zemí, ať se dělo, co se dělo, tak mezi sebou mluvili česky. V jakém stavu nebo v jakém žargonu nebo podobně, nebo výbavě a terminologii, to už je samozřejmě otázka pro badatele. Jestli jde o to, že aby vám někdo rekonstruoval jazyk, našel vám vaše dějiny, převyprávěl vám je, vzdělával vám mládež, tak to je samozřejmě elitní záležitost zase těch vzdělanců a řekněme si městských. A jestliže jde o to si říct, kdo tady zachoval kontinuitu českého státního práva, tak je to jednoznačně česká historická šlechta, která z tohoto neustoupila, ať bylo cokoliv, a tuto kontinuitu dotáhla bez toho vědomí existence českého státního práva a jeho nepřetržitosti by nikdy nevznikla tak hladce Československá republika v roce 1918. V té české otázce, v té knize
Masaryk hledal to, co by tu českou politickou scénu, drolící se v těch 90. letech do řady politických stran, mohlo sjednotit. On si vlastně kladl otázku, jestli existuje nějaký společný český politický a kulturní zájem a jestli je něco v českých dějinách nebo v kulturním myšlení, co by tady tento společný český zájem mohlo formulovat, a byl přesvědčen, že to právě ta humanita, o které jsme hovořili. V tom sporu o smysl českých dějin se ta otázka reformulovala do podoby, do jaké míry je možné v průběhu českých dějin nalézt nějakou společnou jednotící linii, a to byl Masaryk právě přesvědčený, že existuje ta kontinuita od reformace nebo dokonce od husitství do obrození a do moderní doby. Toto je koncepce, která byla potom několikrát problematizována, nejvýrazněji u Jana Patočky, který po ruské okupaci v roce 68 začal uvažovat o problematice české identity a o některých českých tradicích a poprvé explicitně vystoupil s tezí, že existuje výrazný přelom v českých dějinách a vlastně naznačoval, že existují dva české národy. Že existuje český národ středověký, který byl politickým aktérem vlastně toho středověkého českého státu, toho přemyslovského, lucemburského a potom do značné míry jagellonského království. A potom ten moderní český národ, který vlastně vzniká na konci 18. století a rozvíjí se ve století 19. a který je sociálně charakteristický zcela jinými rysy. Zatímco ten středověký názor byl politický národ české šlechty, české aristokracie, tak ten politický národ toho 19. století vzniká vlastně z českého středního stavu, anebo dokonce ze zemědělského obyvatelstva středních Čech, které v průběhu 19. století vlastně vytvořilo moderní český národ. To je svým způsobem jedinečná historická událost, protože opravdu z venkovské pospolitosti, kterou Češi byli na konci 18. století, vznikl na konci století 19. bych řekl, opravdu plnohodnotný evropský národ s vlastní kulturou, s vlastní vědou, s vlastní politikou a tak dále. A tady ten český vzestup právě v těch letech, o kterých hovoříme, to znamená v těch 90. letech toho 19. století, tady ten český vzestup dosáhl určité hranice a všechny tady ty diskuse o české otázce a potom o smyslu českých dějin do značné míry vlastně vyjadřují tady tu přelomovou situaci. V celém tomhle kraji, komu aspoň trošku na české věci záleží, tak jich zná a váží si jich. Buď to má od nich knížku vypůjčenou, anebo... A jak oni pochodili? Doslova, pochodil. Celý hradecký kraj jsem pochodil. Kouknou. Všechny ty kapsy byly nadité, vycpané knížkami a 18 těch kapes. A všecko jsem to rozdal. Já bych ještě se zeptal na ty katolický kněží, protože jsem měl spojenou vždycky, jako děti nás učili, že germanizace a rekatolizace. Ne, já vím, že to je nesmysl, ale oni se také zasloužili o český národ. No, nepochybně a je to zajímavé a je to dobře, že to tady bylo řečeno, pane Kučero, že to právě je v Aloisii Jiráskovi skutečně, kde je to nejenom páter Vrba, ale kde je to prostě řada, připomenu třeba Jiráskovu hru Emigrant a jiné, kde prostě se objevuje skutečně postava katolických kněží, kteří nějakým způsobem tu svoji, řekněme, představu o české minulosti, českých dějinách, českém jazyku a tak dále nějakým způsobem předávají dalším osobnostem a postavám, kteří, řekněme, v tom emancipačním procesu prostě pokračují. A já si myslím, že na základě informací, které máme k dispozici, tak tomu skutečně bylo, že to byli skutečně ti katoličtí kněží, kteří, vzpomeňme Puchmajera zde zmíněného, ale vzpomeňme, já nevím, třeba Vojtěcha Nejedlého. No, tak oni navázali na jezuitů Valbína, že? No, jestli to můžu
Samozřejmě tu byly pokusy jasně kvantifikovat, kdo byl vlastně ten český obrozenec, obroditel a z jaký vrstvy pocházel. A historici opravdu našli metodu, jak to spočítat třeba. Tím, že si vemete abonema jaksi nějakého národního nebo českojazyčného časopisu nebo muzejníku a teď zjistíte, ty seznamy se zachovaly, kdo to odebíral. A najednou samozřejmě zjistíte, že polovina těch odběratelů byli kněží, řekněme, katoličtí kněží. Ona je spíš teď v tuto chvíli možná zajímavější otázka, kdy toto sepětí kněží a řekněme katolické církve z národním hnutí končí. Od kdy z tohoto hnutí začínají vypadávat. Vypadá to, samozřejmě ta obecná odpověď asi tím momenty, kdy se ta společnost liberalizuje, sekularizuje, nacionalizuje a kdy vlastně to posvěcení církevní, to celebrování, při třeba otvírání národní školy, svěcení praporu, vlastně už nepotřebuje. Ano, oni byli vždycky na těch táborech lidu, že jo? To nemůžeme pominout. Ale ještě s tím duchovenstvím to je právě to, že oni odvedli tu svou roli právě v těch regionech. To je důležité si říct. Vlastně, když si řekneme České národní hnutí, tak v čele, my známe ty figury, ale celou řadu právě těch duchovních v těch regionech, kde vytvářeli kolem sebe nějaká lokální menší centra. O Praze a o venkově se ví málo. Spousta lokalit prostě na té, nechci říct periferii, ale prostě v těch regionech, kdy ty kněží dnes kolikrát bez jmení prostě sehráli tu svou roli, kdy vlastně distribuovali ty myšlenky, kdy prostě pomáhali, podíleli se na té národní agitaci. Takže to duchovenstvo sehrálo velmi důležitou roli, byť třeba nemuseli patřit mezi ty nejviditelnější představitele toho národního obrození. Pánové, já vám moc děkuji, že jsme si tady povídali o zrodu vzniku národa. Myslím, že ještě na toto téma bychom si mohli povídat díl a že bychom si mohli povídat ještě několikrát. Doufám, že tomu tak bude. Nashledanou, děkuji a s vámi diváky se také loučím. Nashledanou příště u Historie CS.